Vítejte u dalšího dílu Epického koutku, kde se podíváme na dvě hry, které nám tento týden dává Epic Games Store zdarma. Tou první je průzkumná hlubinná adventura Abzu z roku 2016 a tou druhou FPS-ko Rising Storm 2 Vietnam z roku 2017. Patříte-li mezi ty, které Subnautica láká, ale je pro ně příliš strašidelná, pak je Abzu přesně pro vás, tedy možná až moc, protože pokud hledáte jakoukoliv výzvu, zde ji nenajdete. Hra vás nechá proplouvat v krásných lokacích přeplněných vodními živočichy a užívat si každý kousek atmosféry podle vašeho, aniž byste se museli bát, že vás něco sežere, pokud se nepodíváte za sebe, nebo že by vám nedej bože došel vzduch u sledování jedné z mnoha dechberoucích scenérií. Ne, všechny tyto přízemnosti nechává Abzu svému již zmíněnému protěžku a vy se tedy můžete potopit do hlubin a pátrat po tajemství, která hra nabízí a volit tempo, jaké se vám líbí. Jen to, po čem pátráte, zde není příliš jasné a proč či kdo že jste, je ještě nejasnější. Hra totiž nemá přesný příběh a přestože se vám dostane několika cutscen, pro spoustu lidí je nutný druhý průchod hrou, aby jim přítomné indicie začaly dávat nějaký smysl. Což není tak strašné vzhledem ke krátké herní době okolo 2 hodin, či o něco více máte-li ducha průzkumníka, ale i tak má Abzu velmi abstraktní příběh a pokud čekáte jasné odpovědi, tak budete zklamaní stejně jako mnoho jiných lidí, kteří se nikdy nedozvěděli, co přesně se stalo s Dvemery ve Skyrimu, a zde to bude ještě nejasnější. Abzu vás provede po několika krásných lokacích, kde vždy musíte splnit něco velmi jednoduchého, jako napasovat někam správný předmět, abyste se dostali do další lokace s jiným prostředím a zjistili další kousek příběhu. Prostředí je vlastně simulace podmořského života s někdy až šíleným množstvím živočichů na vaší obrazovce, což občas může docela potrápit vaši grafickou kartu. Kromě průzkumné adventury se jako žánr například na Wikipedii uvádí i umění, a když jsem se do hry poprvé ponořil, nemohl jsem než souhlasit. Často jsem si místo někoho, kdo hraje hru, připadal spíš jako někdo chycený do uměleckého díla s možností se do tohoto díla naprosto vcítit díky velmi povedené grafice, výbornému soundtracku a uvěřitelným podmořským zvukům, které u svého putování slyšíte či vytváříte. Když spojíte všechny tyto prvky dohromady, máte před sebou opravdu nevídané dílo, ovšem herně vás uspokojit nemusí. Můžete si využívat různých rychlostních bonusů, přichytávat se zvířat kolem sebe pro rychlejší putování, nebo prostě proto, že je to cool. A taky vás čekají předměty do sbírky, nicméně skutečnost, že vás nikdy nenutí tyto techniky používat ve formě nějakého závodu, úporku či vyřešení háranky, může spoustu hráčů odradit. Abzu tedy vůbec není pro každého, ale pro těch pár lidí, pro které jsou podobné průzkumné hry, je to mistr v oboru, kde všechny mechaniky v této hře můžou využít pro prohloubení uměleckého zážitku či zkrátka vžití se do silně atmosférického prostředí a užívat si svobodu, kterou zde nabízí. Jakékoliv umění vás nechává zcela chladnými a z relaxačních her, kde nebojujete o život, je vám doslova zle? Abzu tedy nechejme raději stranou a pojďme si představit něco zcela opačného, neboť Rising Storm 2 Vietnam je brutální PvP FPSko, kde relaxovat rozhodně nebudete. A jediné, v čem k sobě můžeme připodobnit tyto dvě hry, je, že i Rising Storm má velmi dobré grafické zpracování. No dobře, vlastně bychom mohli i uznat, že je i velice atmosférické, ale samozřejmě úplně v jiném stylu. Přiznám se, že FPSka, kde bojujete proti jiným hráčům, jdou absolutně mimo mě. Jediné, co jsem zkoušel, byl Counter-Strike asi tak 5 minut a Rainbow Six Siege s podobným časem. Tedy jsem vešel do hry, viděl haldu serverů, které mi nic neříkali, k některým jsem se vůbec nepřipojil a pak, když to konečně vyšlo, tak jsem byl uprostřed absolutního zmatku a nejspíš jsem i ku podivu byl příčinou prohry našeho týmu. Nevím jak to. Posledně jsem pochopil, že bude asi rozumnější si o hře něco zjistit a světe div se, nenarazil jsem snad na jediné špatné review a na Steamu má Rising Storm 2 Vietnam velmi kladná hodnocení a tak se na to vrhneme. Podle všeho se hra podobá CSku s tím rozdílem, že je zde mnohem větší důraz na realismus, ale než se dostanete do akce, musíte si zvolit server a frakci, za kterou hrajete a posledně i funkci, podle které si můžete vybírat zbraně. Každá funkce má ve hře důležitou roli a jsou zde také proto, aby si zkrátka všichni nevybrali jedno povolání, třeba snajpera, a hra se nezměnila v soutěž, kdo zabije z větší dálky. Veškeré zbraně ve hře jsou smrtící a stačí vám 1 až 2 rány na zabití a headshot je samozřejmě tutovka. Tedy se připravte na umírání. Velmi, velmi časté umírání. Krytí za dřevěný plotek vám zde pravděpodobně vůbec nepomůže přežít, neboť zbraně mají průraz a podle toho se odvíjí i materiál, který dokáží prostřelit. Dokonce se může stát, že zabijete 2 lidi jednou šikovnou střelou, pokud dotyční stojí za sebou.
Musíte si zde i hlídat, zda nestojíte za někým, kdo střílí z RPGčka, protože byste také mohli velmi jednoduše umřít. A zde už se realističnost setkává s onou zmíněnou atmosférou, protože tady je válka ve hře cítit při každém kroku a každé střele. Zbraně mají zpětný ráz, který vám dává znát, že opravdu z něčeho střílíte. Mají svůj specifický zvuk, který je po čase můžete rozeznat od sebe. Zvuky zbraní mají také velmi reálné zpracování a dávají vám vědět, že opravdu nechcete, aby se některý z vystřelených projektilů zavrtal do vašeho těla. Obzvlášť ve chvíli, kdy se krčíte za nejistým krytem a vedle vás umírají vaši spojenci na napalm svržený z hůry. Každá frakce má svoje specifické vybavení, které může používat a drobné schopnosti, které ve výsledku celkově ovlivňují možnosti a přístup ke zvolené strategii. Co se těch negativních stránek týče, je zde poměrně malá různorodost zbraní a málo map, na kterých hrát, což je ale vesměs problém, řekl bych, až většiny PvP her. Tím nejhorším negativem bude právě příchod Epiku, kde muselo dojít k updateu pro hru, aby umožnila hru hrát přes různé platformy, což momentálně způsobilo velmi nestabilní servery. Ovšem dá se předpokládat, že tento problém bude celkem brzy vyřešen dalším patchem. Tímto máme výběr tohoto týdne opět za námi. Pokud se vám nějaká z těchto her zalíbila, nezapomeňte si ji vyzvednout na launcheru Epic Games Store do 15.10. zcela zdarma. Děkuji vám za pozornost, přeji krásný den a snad se velmi brzy uvidíme zase u dalšího videa.